Vítám vás na stránkách naší mateřské školy, která byla založena v roce 1996. Za tuto dobu se zde vykonala spousta stavebních úprav, jako nová střecha, nové dveře, nová okna, omítky, ale také se zvelebila školní zahrada. Za tuto dobu se zde vystřídala spousta dětí. Z některých jsou již dneska inženýři, advokáti, podnikatelé, ale máme také lékaře. Těm maličkým přeji do života mnoho zdraví, štěstí a také úspěchů.